Zepta. Live better, live longer. Co kdybychom vám řekli, že nyní můžete dýchat čistý vzduch, ať jste kdekoliv? S hrdostí představujeme MyION, přenosnou, patentovanou osobní čističku vzduchu. Nejvýkonnější a nejkompaktnější generátor záporných iontů dostupný na trhu. Dostatečně malý na to, abyste jej nosili na krku, ale dostatečně výkonný, aby podstatně zlepšil kvalitu vašeho života a chránil vás kdekoliv a kdykoliv. Toto ultralehké mini přenosné zařízení pomáhá se bránit a chránit před znečišťujícími látkami a patogeny, jako je koronavirus, a přináší čistý a čerstvý vzduch do vaší osobní dýchací zóny. Produkuje působivých 18 milionů záporných iontů na centimetr krychlový, aby se zabránilo vstupu škodlivých látek, jako jsou prach, alergeny a viry, do dýchacího systému. Záporné ionty také přispívají k celkové pohodě a zdraví mnoha způsoby, kterými jsou neutralizace volných radikálů, eliminace škodlivých bakterií, včetně stafylokoku a salmonely, revitalizace metabolismu buněk, posílení imunitní funkce, obnovení zdravého pH krve, vyvážení autonomního nervového systému, umožnění hlubokého spánku a zdravého trávení. MyION je vynikající zařízení pro vytváření bezpečného prostředí kdykoliv a při jakékoliv příležitosti, ať už děláte cokoliv, ať jste kdekoliv. Vezměte si ho na výlet a položte ho na noční stolek. Zapomeňte na jetlag nebo škodlivé mikroorganismy. Noste jej, když jdete na procházku, v autě, v letadle nebo ve veřejné dopravě. Nasaďte si ho, když studujete v knihovně, a zlepší to vaši mozkovou funkci, koncentraci a pozornost. Chraňte se v čekárnách, bankách nebo nákupních centrech. Vezměte si ho, když jedete na festival, abyste se chránili před prachovými částicemi, nebo při cvičení, abyste snížili únavu a zotavili se z fyzického vyčerpání. Chraňte osoby se slabou imunitou a osoby citlivé na znečištění ovzduší. MyION chrání plíce dětí, vystavené díky větší fyzické aktivitě vyšší koncentraci znečišťujících látek. Užívejte čistý vzduch kdykoliv a kdekoliv. Zepta. Live better, live longer.